To je zas škaredý počasí, hergot. Kamarádi, já vás vítám. Je pátek 6 hodin ráno. Já samozřejmě nemůžu spát, klasika. Každopádně dnes o půlnoci bude prasečák, takže jako i proto nemůžu spát, protože se těším a jedno s druhým. Je hrozná zima. Hele, zase to budu dokumentovat ten cheat day, zase vám to ukážu celý. To mě to baví, věřím, že i vás to baví. Pokud vás to nebaví, tak na to nekoukejte, že jo? Ty jo, ale to počasí je hrozný. Já už se fakt hrozně těším, už mám v hlavě jenom ten cheat day. Přátelé, od kdyby začátku roku 2020, nebo jinak to řeknu, 70 dní, dneska je to 69. den, zítra to bude 70. a za těch 70 dní budu mít vlastně jenom dva volné dny. Zítra bude ten druhý. Čili 70 dní, ze 70 dnů jsem 68 dní jedl přesně přísnou pevnou stravu. Víte, co to je? Je peklo. O to víc si to užiju. Tak vyvenčíme netvory a jdeme něco dělat. Ježíš, to je ale nepříjemný počasí venku. No, já si tedy teďka půjdu uvařit už na celý den a zase udělám takovou tu věc na hulváta, a to je to, že si navařím jenom tak do, no prostě místo večeře, jo, že poslední jídlo budu mít třeba kolem 8. večer, ať pak prostě jak kdyby lehce vyhladovím, jo, snubičku, nech toho, se špínavej do prdela, ať lehce vyhladovím a pak prostě od půlnoci to zase začnu práskat, jo. Hele, už nebudu říkat nic o tom, že tady tenhle cheat day jako takové je nezdravý, všechny tyhle věci. Říkal jsem to ve všech předešlých cheat dayích, nebudem se tímto zdržovat. Já si teda udělám brambory, maso a dneska mi to bohužel vyšlo tak, že jsem celý den ve fitku, takže zase budu moct nakoupit asi až večer. A to je bohužel tady v Mohelnici po 8 hodině už otevřený zase jenom Kaufland, bohužel. A já mám ještě prostě spoustu kokin z posledního prasečáku, jo. To vám taky pak ukážu všechno a tak dále. Hele, jdeme teď něco dělat, ať nám to utíká, ať nám to utíká. 6 hodin je, čili ještě 18 hodin a vypukne to. Zítra si já zajdu do Olomouce, asi já jí někam trošku na nákupy, ale v rychlosti prostě. Hlavně je, že si zajdu někam asi zase mekáč, dám možná konečně ten olís a tohle. A možná si něco koupím někde, třeba nějakou knížku, teďka hodně čtu, tak možná zase nějakou knížku, komiks nebo něco takového, nějaký film si koupím, udělám si prostě radost, ale hlavně budeme papat. Tak jo, sledujte dál. A tady je to dílo. Půl kila brambor, dole 6-7 vajíček a tady maso schovaný, toho mám jen 300 gramů, odpoledne ještě udělám 500-600 ryby a zeleninu. No a to mi bude stačit do večera. Tak tam dám ještě, že jo, dvakrát protein a pak víte co. Hele, celá příprava je, celou přípravu jsou brambory z trouby, s kapkou oleje, ale jakože fakt s kapkou. A nemůžu si to vynachválit, ty brambory mě fakt strašně chutnají. Jo, teďka ocením všechno, i tu rýži, co mám každý čtvrtý den, jako super, té se najím víc, mám jí víc, takže se jí najím víc. A ty brambory jsou prostě dobrý a dá se to, no. Takže tak. Je tak hnusně, že mi ani nevadí, že budu dneska celý den v práci. Zima, prší, bullshit. Čas pomalu ubíhá, za 15 minut bude 9, anebo je 8:45. Každopádně teďka jsem řešil takový zajímavý blbiny, a to, že mám objednaný ten Samsung Galaxy S20 Ultra a přijde mi asi o chvilku dřív, jako super, a tak neřeším jeden, dva dny, že přijde dřív nebo to. Ale prdel je, že já jsem měl objednaný Outučka, tam jsem volal, oni absolutně nekomunikovali a říkali, že nevíjou, jestli vůbec jim přijde, jo, jestli jim přijde včas a takový, říkám, tak já si to předobjednám, přijde mi pozdě. Já jsem si včera dělal druhou objednávku, jako z jedné klasické prodejny. A teďka mi přišla SMS-ka od Outučka, že mi přijde ten telefon během třech pracovních dnů, pátek. Takže ho mám teďka objednaný dvakrát, ty vole. No tak zase lepší ho mít objednaný dvakrát, než ani jednou, že jo, aspoň vím, že mi fakt přijde a ještě budu muset nějak vyřešit, no, ale
teďka to mám takový šťastný období. Prasečák za pár hodin, začátkem týdne mi přijde nový telefon. Happy. Čas pomalu, ale jistě utíká, už je po desáté. Teďka mi tady přišly dva balíčky z Fitness for You. Kdo viděl můj poslední unboxing, tak ví, že od Guys už neobjednávám. Přišlo to od PPLka. No, to snad to bude dobrý. Na to udělám samostatně unboxing video. Jeden balíček je tady do gymu, asi ten větší, a ten menší je pro mě. No, i když dívejte se. No, ale porušený to vevnitř není. Tak snad to bude dobrý. A sranda je, že ten větší je pro mě. Ten větší je pro mě a ten menší je do fitka. Ty vole. Tak já mám normálně větší balíky na měsíc pro sebe. Prostě suplementace je důležitá věc. Já suplementuju tohle, někdo jiný suplementuje totok. No, můžete si vybrat. Tak na chvilku doma, abych vyvenčil psy, zkontroloval je, dal jim najest. No a teďka začne ta jedna veselější věc. A to tady že teďka zajedu do Lidlu, kde teda nakoupím ještě maso na neděli a tak dále, jako nějaký normální věci, ale už i nakoupím na prasečák. Protože, jak říkám, dneska je pátek, já jsem do 8 nebo do půl 9 ve fitku a pak už večer je tady v mohel otevřený jenom Kaufland. A v Lidlu tam mají občas nějaký kokina, který jinde nekoupím, takže to zajdu koupit teďka, aspoň něco, pár drobností. Já pak stejně zítra jdu do Olomouce, že ho tam nakoupím taky. A stejně nakoupím zase za 2000 a s ním třetinu a ještě to ještě mám z posledně, ale prostě chcu. Takže teď teda do Lidlu na nějaký ty kokina a ještě na maso na takový, ať pak v nedělu po tom prasečáku nemusím nikde lítat, rovnou doma si navařím a budu odpočívat, jenom na trénink půjdu. Takže tak, jdeme dělat ty veselý věci. Jo. Asi kady bude všude narvaný na kasách. Já myslím, že pak na konci měsíce bys měl napočení auto. Tak ještě jsem dokoupil tady tyhle dvě blbiny, jsem tam rychle hodil na ten pás. Což vlastně můžete vidět, že to jsou všechno takové ty náhražky za tu klasiku, ale chci to vyzkoušet. A přiznám se proč, protože jsem to viděl na YouTube na videu. Viděl jsem to na YouTube ve videu u starého fotra, kde právě říkal, že tady tyhle věci, co jsou v Lidlu, kde jinde nekoupíte, že některé jsou fakt chuťově i lepší, takže to teďka zkusím díky němu. Což jako prostě jo, jsem se nechal inspirovat. No a druhá tady tahle taška, tam je normální jídlo na nedělu a na další dny, maso a další blbosti. Je 12 hodin, takže já jdu zpátky do fitka, najím se, pak mě čekají dneska tři klienti, to bude trošku náročnější, trénink hrudníku a ruk, asi dám prsa, biceps, nebo nějak, možná prsa, biceps, triceps úplně lehce, prsa dám pořádně, ruce dám nějak, no a to, já to zrakvím na sračku. A pak teda ještě večer po 8 hodině do Kauflandu, kde udělám nějaký trošku větší nákup, ale jako rozumnej, protože já toho mám fakt doma jako už dost. A to taky uvidíte. No a pak čekat na půlnoc a žrat. Zítra ráno do Olomouce, nakupovat a žrat. Ještě já se těším, ještě 12 hodin do půlnoci. Tak jedeme do fitka. Ještě jedna poznámečka, trošku mě mrzí. Že jako nějak nemůžu do cukrárny koupit si nějaký větrník indiánka nebo tak, jako mohl bych, ale to zas do večera, já to chci čerstvý, když už, a tady v Mohelnici prostě není možnost, no jako moc, takže leda zítra v Olomouci, ale to už zas budu tak přeslazený, že možná jo, možná ne, posledně, že jo, ten poslední prasčák, to jsem si tam koupil nějaký normální obyčejný větrník a trubičku nebo něco jsem jedl, myslím, tam mám zdokumentovaný, něco takového jsem si dal. Možná uvidím večer v Kaufu, jestli tam třeba nebude nějaká, když to zase, že takový ty polotovary, uvidím. Ale to bych si taky prostě ještě dal, fakt nějaký nádherný indiánek, větrník a to, třeba zítra. Tak jdeme do gymu. Tak už mám po tréninku, velice náročný, každopádně mám teďka sami super zprávy. Ta největší je, že za chvilku mám prasečák už za 7 hodin, ale taky v pondělí nebo v úterý budu mít Samsung Ultra, čili o nějaký 3 nebo 4 dny dřív než bude v prodeji, taky z toho mám radost, ale jako ta radost
budu mít telefon novej, super, ale to hlavní je papání, že jo. A taková jako zajímavost, jo. Takový veselý období prostě, jo. Fakt veselý období, ty vole. Prasečák, novej telefon, jo. Nějaký radosti, prostě rozumíte. Zítra si skočím na nákupy, ty vole. Dobrý, dobrý. Tak, teď ještě vydržet pár hodin ve fitku a pak vydržet pár hodin doma. Jak přijdu dom, tak já natočím právě ask, to mám skvěle tak naplánovaný, aby mi to uteklo, tak tam mám ask. Tak když mi přišel balík z Fitness for You, tak asi udělám unboxing a už to nějak vydržím. A ještě předtím, jak skončím po 8, po půl 9, tak ještě do Kaufu na Kokina, to vám samozřejmě ukážu. Takže tak. I tohle si občas dávám. Proč ne? Sušený maso je dobrý. No a takhle nám utekl dnešní den. Je po 7, nebo bude 7, nebo je 7. Za chvilku jdu dom. Nebo nakoupit ty blbosti. A to uvidíte v dalším videu. Takže sledujte, těšte se a dneska to uteklo celkem dobře. No. Takže tak.